Vážení spoluobčané, dovolte mi seznámit vás s hlavními položkami předpokládaného ročního rozpočtu v případě oddělení Jarošova a Uherského Hradiště. Jedná se o údaje, které byly prezentovány již na našem prvním setkání a které jsou uvedeny v informačních brožurách, které jsme roznesli do vašich poštovních schránek a jsou rovněž umístěny na našich internetových stránkách. Původně jsme v příjmové části uváděli daňové příjmy ve výši 19 200 000 korun, to je 8 000 korun na občana a 1 200 000 korun z poplatků za odvoz komunálního odpadu. Na základě nového rozpočtového určení daní, které již bylo schváleno parlamentem a podepsáno prezidentem republiky, by se však daňové příjmy pro Jarošov zvýšily o minimálně 4,5 milionu korun. To znamená, že celkové reálné příjmy by činily přibližně 25 milionů korun. V těchto příjmech nejsou zahrnuty možné dotace. Na rozdíl od názoru zastupitelů města Uherské Hradiště tvrdíme, že i menší samostatná obec může v případě kvalitně zpracovaných projektů na dotační prostředky dosáhnout, tak jak se to děje v okolních obcích. V příjmech nejsou zahrnuty ani další možné příjmy, například z nájmu za bytové a nabytové prostory, případně z jejich prodeje, pronájmu veřejného prostranství a podobně. V prvním roce samostatné obce by daňové příjmy byly dokonce vyšší o dalších 5 milionů korun, protože by se počítali ještě stejně jako městu Uherské Hradiště, kde budou po novém rozpočtovém určení daní minimálně o 2 až 3 tisíce korun na jednoho obyvatele vyšší. A nyní výdajová část, kterou uvedu podrobněji. 3 miliony korun na plat starosty, místostarosty, administrativní pracovníci, účetní a technika a odměny zastupitelstva. Vše bylo propočteno dle platných tabulkových tarifů. 1 milion korun na jednorázové stavební úpravy sídla obecního úřadu, kde aktuálně přichází v úvahu budova bývalé družiny nebo nebytové prostory Markov. 1 milion 800 tisíc korun na provoz obecního úřadu, domu s pečovatelskou službou, správu a údržbu bytových domů. 2 miliony korun na příspěvek pro provoz základní školy a mateřské školy. Tato výše byla převzata z finanční analýzy města Uherské Hradiště. 800 tisíc korun příspěvek na provoz základní školy Zálejí, to je po 10 tisících korunách na 80 žáků druhého stupně. 520 tisíc korun na příspěvek ČSAD Uherské Hradiště na zachování současných výhod pro důchodce, zajištění dopravní obslužnosti, městské hromadné dopravy a školního autobusu. Tyto výdaje a možnost zachování stávajících výhod a služeb pro občany Jarošova byly předem projednány a odsouhlaseny s příslušným pracovníkem ČSAD Uherské Hradiště. Hromadná doprava, školní autobus a výhody pro důchodce zůstanou zachovány ve stávajícím rozsahu bez jakýchkoliv změn. 1 milion 800 tisíc korun na příspěvek za odvoz komunálního odpadu, včetně využití sběrného dvora v Mařaticích. Rovněž tento výdaj a zachování těchto služeb bylo předem projednáno a odsouhlaseno s příslušným pracovníkem společnosti Marius Pedersen, která tyto služby poskytuje i pro město Uherské Hradiště. 1 milion 500 na údržbu komunikací, jedná se spíše o nadsazený odhad podle výdajů okolních obcí. 500 tisíc korun na příspěvek na tělovýchovu a zájmovou činnost, jako je fotbal, kultura a spolky. 500 tisíc korun veřejné osvětlení, údržba. 300 tisíc korun na údržbu veřejné zeleně, výdaj byl konzultován s podnikatelem v této oblasti. 1 680 tisíc korun budou činit další dílčí náklady, například na zajištění bezpečnosti místního rozhlasu, provozu knihovny, požární ochrany, čištění potoků a náklady spojené s osamostatněním obce. Celkové náklady na zajištění standardního provozu obce budou tedy činit 15 400 000 korun. V příjmech za poplatek odvozu komunálního odpadu
500 korun na obyvatele není uvažováno s dalším zvyšováním stávajících poplatků. U daně z nemovitostí by došlo v případě osamostatní k výraznému snížení proti současnému stavu. Tato daň byla mimo jiné propočítávána do pravidel pro obce do 2 500 obyvatel s nižšími základními koeficienty a například u rodinného domu u 2 podlažích a zastavěné ploše 100 metrů čtverečních by daň byla méně než poloviční. Každoroční úspora na těchto poplacích, u nichž na rozdíl od města Uherské Hradiště neuvažujeme se zvyšováním, by občanům Jarošova nahradila vynaložené úsilí a případně i poplatky za jednorázovou výměnu dokladů a změny adresy trvalého bydliště. Výměna občanských průkazů z titulu osamostatnění obce je zdarma po dobu 1 měsíce od oddělení části obce. Z uvedených údajů vyplývá, že i z minimálních příjmů, to je daňových příjmů a poplatků za odpad, lze zajistit základní provoz obce s kladným každoročním saldem ve výši přibližně 10 milionů korun. Bude záležet pouze na kolektivním rozhodnutí zvolených zastupitelů obce s přihlédnutím k požadavkům obyvatel Jarošova, jak s těmito prostředky bude naloženo pro rozvoj Jarošova. A nyní k dělení majetku a závazku. V případě oddělení Jarošova od města Uherského Hradiště by došlo k majetkovému vyrovnání podle stavu majetku a závazku k datu vzniku samostatné obce. Protože tento stav není dosud známý, uvedu vám pro představu, jak by dopadlo majetkové vyrovnání podle stavu dle účetní závěrky města Uherské Hradiště 31.12.2011, která je zveřejněna na jeho webových stránkách. Z majetku města Uherské Hradiště by na Jarošov připadlo 9,2%. To je dlouhodobý majetek, zejména věci movité, 7 651 000, pohledávky a zásoby 12 951 000 korun, krátkodobý finanční majetek, zejména majetek, cenné papíry a majetkové cenné papíry a prostředky na účtech 27 605 000 korun, to je celkem bez majetkových podílů a nemovitého majetku 48 207 000. Proti tomu by byly dlouhodobé závazky, zejména úvěry a přijaté zálohy 40 695 000 korun a krátkodobé závazky 8 560 000. To je celkem 49 255 000 korun. To znamená, že z uvedeného majetku a závazku, které se při dělení vzájemně započítávají, by pro Jarošov vznikl finanční závazek uhradit městu částku 1 028 000 korun. Na Jarošov by však přešly majetkové podíly města Uherské Hradiště v jiných společnostech odpovídající 9,2% z celkového účetního stavu ve výši 398 milionů 500, to je 36 milionů 666 korun pro Jarošov. A hmotný majetek, to je nemovitosti vlastněné městem Uherské Hradiště v jiných katastrálních územích, celkem 8 milionů 224 tisíc korun. Kromě toho, veškerý nemovitý majetek vlastněný městem Uherské Hradiště v katastrálním území Jarošov, to je budovy a pozemky. Jsme si vědomi toho, že uvedený přehled by se v případě dělení majetku a závazku podle stavu ke dni vzniku samostatné obce částečně lišil. Změna by však neměla být zásadní. Způsob dělení je možný buď dle zákona, to je tak, jak jsem ho uvedl, nebo oboustranně uzavřenou dohodou. Na základě těchto skutečností je zřejmé, že na Jarošov by při dělení majetku po započtení závazku přišla mimo nemovitosti i další aktiva v účetní hodnotě vyšší než 44 milionů korun. Není tedy pravdivá informace zastupitelů města Uherské Hradiště o převedení úvěru ve výši 35 milionů korun. Děkuji za pozornost.